Tak já už nebudu mluvit, já se dívám, že jste nedočkaví. Tak bych vám chtěl ještě v závěru popřát, jak jsem říkal v začátku, abyste měli rádi Pána Boha, chodili do kostela na mše svaté a abyste byli ne třeba tolik, ale aspoň trošku štědří, jako jsem já, svatý Mikuláš. Tak a už to vidím. Ondra Kadlec. Ondro, pojď za mnou, nemusíš se bát svatého Mikuláše. Už jsi velký chlap. Tak, Ondro, prosím. Zase číslo 8. A Vítek jsme se dozvěděli, že je nemocný, ale taky tady pro něho něco máme. Tak. To je jaká větší taška. Vendulka a David Vávrovi. Tak prosím, společně. Pro pana Varhaníka, učitele a zpěváka, pro pana Číška a pro Haničku Kadlecovou. Tak to předám tady panu faráři. Prosím. Martinka Vávrová. Vám na cestu, abyste došli dobře domů a on tady zůstane a bude slavit dál zimní pouť. Ale než půjdeme, tak prosím vás, všichni se pomodlíme. Stojíme. Posvěcejme tvé, při království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš bezdenní, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Svatý Mikuláši, patrone tohoto kostela a této farnosti. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Tak já se svatý Mikuláš rozloučil a on bude spolu s anděli stát vzadu a bude vám ještě něco rozdávat. A my zpíváme všichni jsme děti.